Využívání větrné energie bylo zaznamenáno již v prvním století našeho letopočtu, a to v podobě větrných mlýnů. Větrné elektrárny využívají stejného principu, pouze ho rozšiřují o přeměnu energie kinetické na elektrickou. V České republice nejsou větrné elektrárny tak rozšířené jako ve světě, ale na výrobě elektrické energie se podílí také. V Albrechticích se nachází 6 větrných elektráren. Jednotlivé elektrárny mají instalovaný výkon 500 kW a jsou schopny vyrobit 4600 MWh elektřiny ročně. Výkon elektráren je závislý na povětrnostních podmínkách, proto je nejčastěji najdeme na vysokých kopcích. Elektrárny využívají proudění vzduchu, které působí na vrtuly, takzvanou větrnou turbínu, a roztáčí ji. Točivý pohyb turbíny je poté přenášen do generátoru, kde se mění v elektrický proud, který je pak přes rozvodné skříně a transformátory veden do blízkých měst. Větrné elektrárny navíc neznečišťují své okolí jako elektrárny uhelné, zde například v blízkém Polsku. Sluneční neboli fotovoltaické elektrárny se v České republice velmi rychle rozšířily. Světlo je v nich pomocí solárních panelů přímo přeměňováno na stejnosměrný elektrický proud. Sluneční elektrárna ve Velkých Hamrech se nachází na střeše zdejší vodní elektrárny. Je rozmístěna na ploše 450 metrů čtverečních a má instalovaný výkon 24 kW. Stejnosměrný proud je poté veden přes střídače, ve kterých se, jak už z názvu vyplývá, mění na střídavý. Přes další ochranné prvky a měřící přístroje je pak elektřina dodávána do rozvodné soustavy a do našich domovů. V bioplynových stanicích se díky procesu řízené fermentace neboli kvašení přeměňuje biomasa na plyn. Biomasa je směs rostlinného a živočišného odpadu. Ta je v bioreaktorech zahřívána a promíchávána, přičemž se uvolňuje bioplyn, který se hromadí u výka reaktoru. Bioplyn je poté potrubím odváděn a spalován v tzv. Kogeneračních jednotkách, které ho přeměňují na elektřinu a teplo. Bioplynová stanice Žihle byla uvedena do provozu v roce 2006 a zpracovává především kukuřičnou siláž. Její elektrický výkon je 1521 kW, tepelný pak 1698 kW. Vyrobené teplo se používá na ohřev biomasy a vytápění přilehlých objektů. Odpad z bioplynové stanice je později využíván jako dusíkaté hnojivo.
V malých vodních elektrárnách je využíváno energie proudu řeky. V České republice je to jeden z nejrozšířenějších obnovitelných zdrojů energie. Voda je z řeky do elektrárny přiváděna náhonem, kde je před vstupem na turbíny česly pročištěna odvětví, rostlin a dalších předmětů. Malá vodní elektrárna Velké Hamry začala fungovat v roce 1907 a je vybavena dvěma Francisovými turbínami o instalovaném výkonu 350 kW. Točivý pohyb je z turbín přenášen na generátor, který ho přeměňuje na elektrickou energii. Ta je následně odváděna do elektrizační soustavy. Ročně je elektrárna schopna vyrobit až 1350 MWh elektrické energie.